To nikdy. No asi jiným z toho bylo, že jsem synchronizovaný jenom celá. To fakt jdeme raz. Co? To nebouchá, jak se nebojíš, ne? Techniku čeho? To je všechno, to je to. Je to ještě nekonec. Škoda. To na těch stránkách mám napsat, že tam byla písnička, když tak se nechal najít. Tak haleluja si máš. Ne, vždycky se daří. A tam dole něco, víš? A kdy až můžeš být jako u toho? Můžu jít až tam úplně a pak ještě tam vzadu jsou tribuny a který ví všecko, a když jsou doplacené. 200 na místo. Pak ještě můj náměčky náhodou moji zalézt, ale tam když se šedou vás. Nejsledovnější městroj, co tady byl. Když jsi začal na začátku městroj, který dělal strašný dým a pak už jsme nic neviděli. Pak už jsem slyšel jenom, jak to bouchá a svítí. Prostě pak už jsi viděl rány a svítící dým a nic prostě. A to jako pokazili nějak? No, oni to prostě bylo počasí, takže ten dým prostě neodešel, ale ostal dole a prostě jsme to neviděli. To už je konec, jak nastartuje atrakce? No asi jo, když se vždycky rozsvítilo, to už je jasný konec. A všichni jdou pryč. Takže užili jsme si 5 minut.